Zdravím všechny diváky a zvláště o tom zdravím všichni se kanálu Gamers Plus, tady se vám hlásím IT po velice dlouhé době a hlásím se vám u zcela nový hry s názvem Sniper Elite 4 s podtitulem Itália. Pokud jste hráli Sniper Elite 3, to měl podtitul Afrika, tak si myslím, že tuhle tu hru si naprostým způsobem zamilujete, stejně tak jako já, protože Sniper Elite 3 jsem neskutečným způsobem si oblíbil a fakt jsem se na to těšil, na tu Itálii, a jdeme asi na to, dáme single player, novou misi a pojedu na normální, a jinak klasicky hrajeme teda za toho samého Karla Farburna, máme dokonce i ty samé loadouty, začínáme se sniperkou se Springfieldem, to už jsem si změnil skin na to, tak tenhle ten jsem dostal, nevím, nějakým DLCčkem, vůbec netuším. Potom je tady klasický Tomáš a potom tady máme Velroda, takže všechny zbraně, co byly v minulý hře, a jdeme na to. Tady máme, jo, je myš vidět, takže to budu muset při scénách dávat pryč, na to nesmím zapomenout, to by bylo takový blbý, a už jdeme teda na to. 1943. A world at war. Bohužel, hra nemá české titulky, stejně tak jako minulý díl je měl, ale nevím, nevím, proč prostě teďkon se rozhodli vyjáři, že je tam nedají. Churchill urged an allied invasion of Italy. Call the Mediterranean the soft underbelly of the crocodile. The Americans took some convincing, but Winston won them over. General Dwight D. Eisenhower, Allied Commander-in-Chief, is masterminding the entire Mediterranean strategy. As for me, I'm headed for San Salini, a secluded island to Italy's southwest. Fajn, nějaký background, takový hodně zběžnej. British intelligence thinks the Luftwaffe's presence on San Salini might explain why. The Royal Navy dispatched a captured Italian freighter, the Orchidia, to investigate. She was equipped with the very latest radio interception equipment. The intelligence she gathered confirmed our worst fears. The Nazis have a new wonder weapon. Survivors from the destroyed ships have talked about a new kind of missile. Radio controlled from the plane that launched them. These rockets can track our ships with lethal accuracy. The Orchidia's job was to monitor Luftwaffe radio transmissions and find out what the Germans are up to. Even if that meant making the ultimate sacrifice. Jenom samý skvělý věci nás čekají. Now we need to know what the Nazis are planning and how we can stop them. A member of the Luftwaffe's top brass is on the island. General Tobias Schmidt. It's no secret Hitler thinks highly of him. Schmidt would never let himself be taken alive. And he'd never betray his beloved Führer. But he might just be carrying some information we can use. My mission? Kill Schmidt. Kill all high-ranking officers. And get the hell out. No, naprosto běžná mise. A čím jiným to taky odstartovat, než takovýmhle úžasným úkolem? Need to make sure those men didn't die in vain. Need to find out all I can about the new rocket. Tak co, Karle, už se můžeme hýbat? To vypadá. Yes. Tak fajn. Ta minimapka, OK. Nevím, co teda znamená ta žlutá šipka tam, na té minimapě, ale uvidíme. Hele, tamhle to, ta bílá tečka, si myslím, že už bude nějaký řízek německý. Co uvidí, no jo. No jo, hele, už je tady. Počkat, čím jsou, wow. Ty mě neviděl. Čím jsou binokuláry? Tak binokuláry by měly být B, ale nějak to nefunguje. Či si zkusím tady... Aha. Tak nevím, co se děje. Možná se na ně máme jenom tady takhle připlížit. Potichu. Jo, jasný. Tak pojď, mílíčko.
Super, tyjo, tohle to mám tak strašně rád, tyhle ty věci. Takový ty rentgeny. Tak počkej, teď ho tady prohledám. Můžu ho prohledat? Nemůžu ani prohledat. To je nějaká hloupá věc. Tutoriálová mise. Teďkonc už můžu používat binokuláry. Tak pojď. Attack the enemies on the crane. Mouse one, jo. Super. A kde pak oni jsou? Tady máme jednoho, tady máme druhýho. Jo, ono když takhle se kolem nich dělá ten kroužek, tak se zobrazí i přesně, co všechno mají u sebe a jaký to jsou frajeři velký. Fajn, to je dobrý. Tady, dá se tady ještě něco použít někde? Není tady nějaký řízek zalezlej, další, šniclovský? Vypadá to, že asi ne. Tak a teď co musím udělat? Jo, naše menu, super. Takže je pravda, že tady nás úplně všechno teď jenom učí. Tak. A... jo, to je jasný. A počkat, tak. A jdeme na to. Double kill. Super. Super. Takže tohleto... to by bylo. To se mi líbí a můžeme jít dál, tady nic se nemůže sebrat, to všem nevadí, snad. Jump the gap! Press space to jump, wow! To, hej, to jsem skočil třeba teďkonc tak 4 metry, ne, úplně na pohodu, z ničeho. To je to celkem frajer, Karl, tak přece jenom už je to jeho čtvrtá hra. Co pak to tady bylo? Wow, rozpadá se úplně všechno. Tamhle se dá, tam se nebude dát nikam jít určitě. Tak nějaký věci, co můžu sebrat, kromě hrnečku? Zřejmě nic. Další, šup, lezeme nahoru. Nevím, co to je, tram? No. Vlastně tady jsou takhle spadlý chody, jenom uprostřed ničeho. Jo, super. Tak, co pak tady najdeme u něj, kromě nějakých hracích karet? Jeden medkit, super. Je dobrý. A... Co tam blekotal, že jako musíme je vzít a schodit tady ze skály, aby nedělali problémy? To je celkem rozumný, to bych asi udělal. Jo, ale... si tady leží, ne? Úplně na pohodu. Jo, tak když sem přijdou nějaký ty oficíři, tak to rozhodně nebude nápadný. Jsou tady jenom takhle dva vojáci, co a tak tady toho jenom položil, toho už nehodil, no tak to nevadí. Nebudu si brát nějakou novou odstřelovačku, to asi není úplně nutná věc. Mně můj Springfield naprosto stačí, nepotřebuji nějaký německý zbraně. Podívejte se, jak Němci dopadli, když je používali. Sesekal jsem je tady nahromadu. A ano, zase krásný lezení nahoru po trámu. Začínám dostávat takový pocit, že v Itálii si užijeme celkem dost tady tý kratochvíle. Což je lezení, no, ležení možná taky. Tak. Prosí, go to prone. Oh yes, super. To nevím, jestli se v předchozí hře dalo dělat, že jste si mohli až úplně lehnout na břicho, ale bylo by to strašně super. Tak, co pak tady je? That's a warp, press M. Jo, super, jsem tady. A co pak je tohleto? Kill officers, destroy cameras a kill officers. To jsou... co je tohleto za věci? To jako... mám nějaký... to určitě budou nějaký vedlejší úkoly, že jo? A nemusíme se ale asi úplně takhle plazit. Ano. Tam si vlezu do té věže. Rozhlídnu se po údolí, po okolí. Co se tam skrývá za poklady. A kde si to vlastně Schmidt a všechny ty ostatní oficíři skladou svoje zadky. Tak. B. A hele, už tady máme nějaký věci. Samozřejmě, teďko si ale nejsem jistý, jestli když si je takhle budu označovat, tak jestli mi ty tagy jakoby dojdou, protože myslím si, že ve trojce to nějak bylo, ne? Že jste si mohli označit, myslím, maximálně 5 lidí, nebo tak nějak. Hele, tady máme ještě dalšího. Je super, že všichni stojí tak jako u výbušnin. To je paráda. Takže to, co bych mohl udělat...
by bylo střelit někam tady do toho, hele, tady ještě jeden neoznačený, co ty tady děláš, kamaráde? Tak. Že ono, tady určitě to letadlo bude prolítávat častějc, to se vsadím. Takže, co my můžeme udělat je, buď za A, počkat na to letadlo, než proletí, ještě si tady označím dalšího frajera. Je, hele, výborně. To je tenhle. Aha. Super. Tak teda počkáme, až proletí letadílko. Já nemůžu to, jo? Range adjustment. Cože já nemůžu skupovat až tak moc, jo? Ten maximum. Wow. To bude blbý, to bude těsný. No, každopádně. Kam tady ještě vidím a nevidím? Jo, jasný, hele Karle, to je dobrý, to je v pohodě, ale co já bych tady mohl a nemohl udělat? Já bych mohl teoreticky z té věže slíst a nějak ty vojáky tady prostě posekat a dostat se tamhle k tomu frajerovi blíž, protože nevím, jestli ho sejmu na takovouhle vzdálenost. Takže ho prostě zkusíme takhle napálit. Longshot, no jasný, a teďkon co mě všichni ví, no tak to nevadí. Ale máme ho, jednoho generála máme zabitýho, to je super. Tady, hele, co pak to tady je, další hromada věcí. Menší recoil, max zoom je stejný, mazl velocity, ano tak. To je dobrý, to už nemusíme. A teďkon bohužel všichni jsou jak na trní. Jo, hele, tady je to letadlo. To jsem mohl chvíli počkat, no tak to nevadí. Mě nevidí, pořád mě nevidí, dobrý. Při nejhorším si teďkon přehodím tady na Velroda. Aby kdyby náhodou mě nějakým způsobem spozorovali, tak abych nemusel úplně na sebe ještě víc upozorňovat. A jenom ho tady takhle krásně polechtám kulkou po čele. Teda nábojem po čele, to by znělo strašně divně. Kulka je strašně divný slovo. Tak co? Ty tam nic dělat nebudeš, okej. Okay. Ono čistě teoreticky, když se na to podíváte, kde je ta mapa, tady. Když se na to podíváte, tak já bych to mohl úplně tady kompletně takhle obejít. Mě zajímalo, co je ta věc kolem mě na té minimapě, to je jako, že kam až jsem slyšet, nebo jenom od kdy mě můžou vidět. Nebo jak to tam je? Čistě teoreticky, abych se teď mohl proplížit takhle tudy, co? Nebo ne, nemohl. Jo, tady je to schodiště. Scheiße! No kdo pak to tam neleží, ne, mrtvej? Když vedle něj bouchnul nákladák. To si myslím, že není nic tak jako strašně překvapivýho. Mein Gott! Támhle chodí nějaký pašík. Kde pak seš? Počkat. Kam zmizí? Támhle. No. Tak, přes tady tebe se musím nějakým způsobem dostat. Dostat dál. Tam jsou potom ještě nějaký další dvě bílé věci. To jsou další dva pašíci. Aha. To nevadí. Můžu tady přesto nějakým způsobem jako skočit? Nemůžu, protože tam je rokle. Aha. To nevadí. Hele, jak vůbec neví. Netuší, co se děje, která bije. A ten další je... Bude tamhle někde. Ale teďko čistě teoreticky bych si mohl vzít Velroda do ruky. A snažit se ho sejmout nějakým potichým způsobem. Mám 36 nábojů, no tak to je paráda. Tak co, tamhle je ten poslední. Tak ty si mě nějak jako úplně nevšímaj. Ale jak to tam s nima vypadá? No, nijak. All clear, super, ježišmarja. Už mě tamhle mě někdo spozoruje. Spozorovává. To je ten, co tam pendluje, jak idiot. Co? Budeš dělat problémy nějaký?
Myslím, že bys ale tady jde ten poslední, který ho nemám označený, jo. To bys nemusel dělat vůbec žádný problémy, co? Hele, já úplně stejně vidím, že to skončí nakonec tak, že... Ale teďkonc bude moje chvíle. Já si mi teďkonc budou vidět, že tam někdo jako umřel. Ale, co už neuvidí, je to, že jsem to byl já a že jsem to byl tady odsuď. Haha. Takže si teďkon klidně můžu ještě popoběhnout trošku. Mě viděli, sakra. To není vůbec dobrý, ovšem. No vás vádas, no, no pojď. No jo, to je ono. To je ono. Ten neví nic, tenhle ten. Ten je úplně totálně... Totálně v kýbli. Já ho mezi tím tady prohledám, když už nic. Co kdybych ho tady kefnul takhle? No jo, a hotovo. Headshota, pěkná. Tak jo, ještě prohledáme, kdyby náhodou. Všechno podezření je úplně pryč. A můžeme jít dál. Tady bude ještě ale... Ne, vlastně není, protože toho jsem zabil. A... Tak jo, ukaž se. Tady taky ještě prohledáme. No, šup. Ne, to jsem nechtěl. No, tak tě zahodím prostě. Tak. A jak pak jsme na tom teďkonc tady? Nějaký další věci? Kdo mě vidí? Ten mě viděl? Blbost. No chvíle, hele, tady ještě jeden. Jo, ale ten už mě vidí, no, tak to si takhle zase podřepnu pěkně. Nahrbím hřbítek. A... Co je tohleto? Tím ho prostě můžu zase zabít, jasný. Další výbušniny, to se mi líbí. Nicméně... Já bych to asi nemusel úplně dělat takhle okatě, co? Protože to je jenom jeden člověk a ten si myslím, že při troše štěstí by mě ani vidět ne... Ne, to jsem nechtěl. Při troše štěstí by mě ani vidět nemusel. Nicméně, když už jsme tady takhle u toho, tak to tam takhle píchnu. To všechno vybouchlo. Tak teď se tam všichni půjdou podívat, jakože co se to sakra stalo. Jo, on je tady ještě jeden takhle, hele, to jsi mi o sobě vůbec neřekl, že tady ještě takhle pobýváš. Co status hiding, weapons, no. Nepotřebuju tvoje weapons. Tak tady to, jsem tady v takový celkem patový pozici. Já nevím, už po mně hledá, to je jasný, ale... Jak teďkonc dál? Tamhle pořád běhají nějaký. Oni se jim ty taky odeberou, protože teďkonc mám označený už jenom 3, ne, 6, ne, tak, no tak já nevím. Každopádně, hele, ta, počká, ale vy se tady normálně rodíte, ne? Tady vyskakujete z díry. Co se to děje? Teď by se mi hodilo. Teď by se mi hodilo, kdyby letělo to letadlo, protože ty bych tam odbouchnul všechny 3 řízky jedny. Ale... To je jedno. Místo toho zkusím nějak tak jako... Oni mě uvidí. Jakmile vylezu... Ježmane. Jakmile vylezu z toho křoví, tak mě uvidí. Zabije ho to na takovouhle vzdálenost? Já vím, že on ten velrod není moc účinný. Na dálku. Hele, tak co? Haha. Tak o tom jsem se naprosto přesvědčil teďko, že není účinný. Protože jsem ho jenom tak jako poškrábal na té helmě. Teďkonc o mě ví úplně všichni, co tady jsou. A pěkně do hlavy, to je ono. Tak nikdo nic neví. Nikdo nic netuší. Kromě tamhle těch dvou šašků. Že si tady zase také pěkně od křoví ke křoví, to je... Víceméně dobrá taktika. Tak co, jak jsme na tom tady?
Ale týpci jako nějak něco sledujou. On je blbý, že tady je ta rokle takhle. Bych normálně vzal druhou stranou, ale já to teďkon tady musím prolíst takhle úplně celý. Oni tamhle běží za mnou ještě nějaký dva párci. Ale ty jsou daleko, ty mě v životě mě nenajdou tyhle ty dva. Chcou půjdete prohlédat druhý křoví tady? Nějaký? Co? No jen pojď. Jen pojď, kamaráde. Hele, kuku. Kuku. On nic neví, Ježíš Maria. On je tak strašně hloupej. Tak co ty? Tebe nesesnipím. Ani za prd. Hele. Yeah! A kdo pak to tady není? Tak pojď. Super. Corpse Maker. Vrně, a teď mě viděl tamhle ten... On mě neviděl. On mě neviděl. Zabil jsem frajera přímo před ním. To není nikdo. Vanished. To je pravda, úplně totálně jsem zmizel. Hudiny. No co to bylo, ježišmarja. Tam jsou, hele, už zase přišel další. To je dobrý, to mám, to se mi líbí. Že vás tady takhle hodně kluci. Pořádná sranda aspoň bude. A kdybych do toho Tomáše neměl třeba tak jako tři náboje, tak možná bych vás zabil i Tomášem, jenomže prostě 120 to jsou dva zásobníky, to je hned pryč. Jo, oni se mi poběží oba dva, ne? O! Tak, ten se toho všimne? Nebo ne, nevšimne. Ne, všimne si toho. A, cover blo- ne, co děláš? Zabij ho, OK. To mi trošku nevyšlo. Takhle přesně to dopadá, když se snažíte dělat něco v co největším steltu. Co děláš, já jsem chtěl tady... No. Pěkně eye shot, to je ono. A ty ostatní dva, teď musím nějak rychlým způsobem zdrhnout. Tak, oni mě sice vidí, ale netrefí se ani za boha. Tak co? Tamhle něco, a! To si děláš srandu, ne? Kde ty ses tady vzal? Další, počkat, kde mám tu lékárku? TNTčko. Tady. Medkit. Heal. Yes. Jo, tak to jsem úplně nechtěl. Čím se používá medkit? Ečkem. Tak to je asi jedno, teď konců už, no. Jo, hej, oni jsou úplně levý. Tamhle je další. Pojdem do něj. Tak teď poběžím, au! Tak. Target je pryč. Čím se tady používá lékárka, dámy a pánové? Tady zkusím takhle zalíst. Výborně. Teď si hledají, jak chtějí, teď mě nenajdou ani za boha. No a co? Ečkem. OK, tak Fkem se používá lékárka, super. Výborně. A už můžeme jít dál, zase někam. Výborně, už mě hledají. Počkej, neberu si Springfield a vezmu si tady. Vezmu si Velroda. Taky on přinabijem. A uvidíme, co tady
naši pánové vymyslí. Ale tady stojí jeden. Někdo mě tady viděl. Keep hunting. Tamhle ten by se mohl otočit. No. Tak, infantry kill. Super, viděl mě i ten druhej. Že tam ten týpek nezales nikam blíž. Tak. Co on na mě poběží tady takhle ze zádu, ne? Ne, tak on je hloupej. OK, on je strašně hloupej. A nebude vědět vůbec nic. Ha. Was war seine letzte Position? Úplně pryč, jo, hej. Pánové a dámy. Kolikže vás to tady vlastně je? Třeba tak 15, ne, jich tam je. Tak já zkusím, teď jsou všichni tam za tím barákem, tak já to tady zkusím proběhnout. To je ono, to je správný postup. Tak. Tady něco je, není, výborně, tak. Kde pak jsme teďko, přesně, výborně, jsme tady. A musíme zabít Schmidta a ještě tyhle ty dva oficíry. Tak já bych to udělal tak, že bych to vzal vlastně tady takhle ze spoda směrem nahoru. To mi zní jako celkem rozumný nápad. Takže teďko musíme jít tamhle tím směrem takhle. Tam se předpokládám, že se tam dá nějakým způsobem dostat. Že tady bude zase nějaký trám, po kterém budu moct vyšplhat nebo něco podobného. Co? No jasně, že tady je. Není teda sice až úplně nahoru. Ne, dobré. Jsou až úplně nahoru, takže bomba. Tak, Ales. Keep alert, wow. Tady je někdo, nějaký týpek? Ne, není tady nikdo. Tak, pár věcí. Super. Kam to vede, tahle ta jeskyně vůbec? Co? Tady radši budu plížit takhle. By náhodou. Co? Někdo tady je? Vypadá to, že asi úplně ne. Spíš jediné, co by mě zajímalo, je jak. To jsem úplně nechtěl, no. To nebylo v plánu. Jsem měl spíš v plánu vylíst nějak jako úplně nahoru. Každopádně vypadá to, že to asi nepůjde. Že to budu muset dělat někudy. Najít tady nějakou jinou cestu nahoru. Ale to je ale z kopce se nahoru na kopec nedostanu. Tady vůbec nepotřebuju bejt. Ne, počkat, tady potřebuju bejt. Aha. Tak jo, tak pojď. Binokulár je, vyndáváme. A máme tady našeho Němce. Máme tady druhého Němce, tam máme třetího, super. A je tady ještě někdo z vás, takhle? Přítomných, příchozích? Nebo není? Vypadá to, že ne. To jsem ale teďko jsem prošvih celkem dobrou příležitost, protože ten... pan generální štábní major Obersturmbannführer byl venku. A hele, tady ještě jeden. Se procházel po pláži, co? Jsou vlny dobrý, vysoký, voda teplá. No, a měl jsem tady zvuk toho letadla, takže... Teďko ho mám taky, ale on je zrovna někde prostě... V tom, někde v baráku. Jestli mě někdo všímá, nevím, kdo si mě... Jo, tenhle ten. Pan plážový švihák si mě všímá. To není úplně nejlepší, no. Šupáně to nevadí. Co je to? Ukládání? Rychlý ukládání? Jej. To jsem nechtěl. Tak, on furt stojí za tím barákem. Proč furt stojí za tím barákem, kámo? Asi budu muset najít nějakou výhodnější pozici, přitom tahle ta byla naprosto superová. Tak, hele. Skvěle. No a poletí letadlo. No. Yes, tak.
pan Obersturmbannführer neví, která bije. A ani jeho vojáci to neví. Tak po úspěšném zabití přenabijem. Tak a jdeme dál. Dál teď musíme jít směrem sem. Což je, počkej, já jsem tady. Takže bych to vzal tady takhle po pobřeží nějak. Rozumný nápad. Uvidíme, jak nám to půjde. Uvidíme hlavně, co ty vojáci na to tam dole. Že nemyslím si, že byste jim jako úplně... Co pak je? Tady mě někdo vidí? Někdo mě zpozoroval? Nikdo mě neviděl. Au, dobře, tak možná viděl. Vezmeme si nějakou lékárku. Tohle, jo, tamhle ty mě viděli. Aha, tak to budu muset teda rychle poodběhnout někam, dopryč. Protože bych byl vážně nerad. Aby, wow. Kdo pak to tady není? Koho pak nám to sem samotný Führer nepřines? Chci tě označit, abych za tebe dostal ještě víc bodů. Já nevím, na jakou vzdálenost je ten Velrod jako úspěšná zbraň. Na takovouhle. Super. Tak. Ukaž mi, co máš po kapsách. Bratwursty a pivo si tam nech, to mě nezajímá. Já bych potřeboval vědět, jestli tam máš něco užitečného, něco třeba, co se mi hodí do snajperky, nebo takhle. To je všechno. Jo, jako... Něco užitečného tam měl, to je pravda. A výborně, hele, schody nahoru. To vypadá jako skvělá věc. A jako další místo našeho postupu. Tam máme zase auto, auto úplně nepotřebuju. Si fakt spíš potřebuji dostat konc úplně nahoru do té vesnice, kde se schovává další generál. Myslím, že se můžu dívat na krásný scenérie, kterých je Itálie plná. Krásná, výborně. Trám. Tentokrát to bude ten správný trám, kam se bude dát vylíst až úplně nahoru. Super. Ne. Nahoru musíme, Karle. Tvoje vlast tě potřebuje. Stejně tak jako vlast Německa. Tak. Hele, nějaký amo. Nebo to je lékárka. Ne, mina. Minu úplně nepotřebuju. Hele, výborně, můžu to nějak sabotovat tohleto třeba? Co jsou tyhle ty věci, co tady blikají? Můžu to nějak vzít nebo něco s tím udělat? Tady bych to mohl nějak, hele. Tady to vypadá, že tady z toho vede někam provázek, výborně. A... Ne, to je jenom sound mask a rig for explosion, aha. To vůbec nepotřebuju. Tak kde já teďko jsem? Já jsem tady a musím být ještě až úplně nahoře, jo, fajn. Vlastně teda, už jsem blízko, ale ten mě zase někdo viděl. Kdo mě viděl? Který z vás? Tenhle. Ty jsi to byl, co? Tak pojď to prozkoumat. Podle mě, když to půjdeš prozkoumat, to bude dobrý. Všem, aha, tak ty jsi to než, no tak to nevadí, hele. Já si ho klidně zabiju i bez tebe. Tak. Kde pak ho máme tady? To je nějaký jiný zase. To je taky jenom voják. Potřebuji toho generála. Kde pak se schovává? Teď zkusím ještě vlíz takhle do křoví. Tamhle jeden voják, ten by mě nemusel úplně vidět. Tamhle za mnou je další voják, ten mě taky nemusel vidět, hele, ale tebe si taky označím, protože na tebe bych určitě zapomněl. A... Co ještě tam vlastně ten jeden. Teďkonc mám tu zvukovou masku, to už... Na to už kašlu. To už bych nic nestihl.
Obvykle vidím, jak ten generál se bude skrývat někde, někde úplně uvnitř toho dřevěného krytu. To si vezmu zase zpátky Velroda, tady na vás. Pak ty bys měl být třeba tamhle seš. Wow. Někdo mě tady zpozoroval. To je vlastně tady celkem dost, kluci. Vás je tady hodně, hodně. Hele, já si vezmu do ruky, to přece fungovalo, ne? Kde je ten shooter? Tady je, mám nekonečně shooterů. Zkusím ho hodit. Takhle, támhle. Kluk, co pak to bylo? O, běž se podívat. To je ono. Hodnej Němec. Běž se podívat. Zase by se mi hodilo nějaký křoví tady, protože nejsem úplně tady schovaný. Konkrétně jsem tady naprosto otevřený a vůbec se mi to nelíbí. A tamhle mě týpek viděl. Tak já ho zkusím ještě odlákat takhle. Zkusím odlákat ještě pryč. No tak. Kámo, hej, proč nechceš umřít? No tak. To si děláte srandu, ne? Jsem dřevák, ježišmarja. To není možný. Výborně, ten je mrtvej. Tak jo, tak půjdeme na to tou old fashioned way. Say adios. Jo, hele. Tebe tady taky máme, super. Tohle je špatný. To se mi vůbec nepovedlo. Něco vybouchlo dokonce vedle mě. Tam jsou fréři, co mě viděli. Já si zkusím tady takhle jenom popoběhnout. Směrem sem tady do toho křovíčka. Tak. A... Hele, poletí letadla, to znamená, že tady můžu něco... No tak nemůžu, no. Ne, no. A... Yes! Ještě jsem to stihnul. Super, super. Nevěděl nic. Akorát teďkon se musím přesunout. Takhle sem, snad mě nikdo neuvidí. Dobrý. A kde pak stojí náš... Náš pan generál, kde pak ho máme? Aha, já musím jenom zničit kamery. Aha, ok, ok, ok. To nevadí. Tak čím bych je tady mohl zničit takhle? S-mine. Trip-mine. TNTčko, co? To asi úplně... Asi úplně ne. Tady ale musí být nějaká explosiv, jo, je, něco tam je. Tak si tady vezmu toho Velroda. Takhle tady do toho píchnu něco. Si podívám, co z toho je. Jasný. Tady, tak, výborně, zničená kamera. Super. Teď konc. No. Tak, dobrý. A furt ještě musím najít nějakého toho vojáka tady. Kill officers. Tak to mi řekněte, kde je. Jsem tady proskoumal skoro, teda vlastně ještě tamhle vzadu. Tady jsem ještě nebyl, vzadu. Třeba bude tady. Ha, tohle to je vtipný. Tak co? Půjdeš ke mně? Půjdeš se na mě podívat? Hele. Kuk.
Aha. On mě viděl až moc mě viděl, OK. Tak to nevadí. Vá! Tak, super. Tady ještě vlezu takhle sem. Tady už ale být nemůže, to už jsme úplně mimo tu zónu. Tak to mi vysvětli. Kde se může skrývat? To není čipky. Jo, aha, jo, tamhle ten je. Už ho máme naštvanýho a on jde sem přímo. Aha. To je super. Tak buď mu dám, můžu ho zabít několika způsobem, že jo, buď ho prostě takhle na ně vybafnu jak čertík z krabičky. Hodím mu jednoho nožíka pěkně do hrdla. A nebo... No tady, nechám si ho popovídat s Velrodem. No, tak pojď. Neobracej se ke mně zády, kámo. Tak. Super. Takže jediný co? Tak teďkon... No, tamhle ten temně vidí. Nějaký? Ne, nevidí. Nemá šanci mě vidět. Teďkon musíme... najít Schmidta, že jo? To už je ten úplně poslední. Už nic jiného nemá. Ne, tak ještě jeden tady je. Ještě jeden. A ten je... takhle, tamhle tím směrem. Ne. Tamhle tím směrem. To budu muset zase slíst někam, ne? Že tohle to asi jen tak neseskáču. To by nebyl úplně nejlepší pád. Tak počkat. Tady musí existovat nějaká rozumná cesta dolů. A tím rozumná cesta dolů nemyslím prostě jako úplně nějaká držka. Vůbec netuším, kde je. Vůbec ho nevidím. Tak nechápu, jak on může vidět mě. Ale OK. Tak, po cestičce tady nikdo není. Že směle můžeme běžet do další lokace. Tak, Verlaine. Můj drahý. Kde pak seš? Tamhle seš někde. Nahoře, tady v tom. Já se teďkonc úplně uvědomuji až zpětně, jak strašně zbytečně jsem se namáhal, když jsem prostě na začátku dělal různé takové ty věcičky, abych prostě maskoval to a zabil úplně všechny. A jsem ztratil úplně hromadu času. První půl hodinu jsem neudělal úplný prd, teď za 20 minut jsem to tady všechno vystřílel. Takže to se mi úplně ne... Tam mě někdo viděl. On tam byl ve okně, buzíček. No tak pojď to pěkně prozkoumávat, jen pojď. Já si tady na tebe rád počkám, Vilmový. Může bych tě tady jenom takhle rychle pafnul a by bylo po srandě? Ne, ty jsi už odešel. Oho. Támhle ho máme, kluka ušatýho. Tak jenom takový rychlý označení. Tím, že to nejseš ty. Tam už bych si asi mohl ty tagy odebrat, ale to nevím, jak se dělá, to je jedno. Tady mě, jak jsi mě viděl, kámo? Kde jsi? Jo, ty jsi tady přímo, takhle. Tak. Tak pojď. Ne. Wow. Co se to stalo? To nebylo vůbec dobrý. To musím použít ten, počkat, ne. Kvěčkem se to dělalo, že jo? Tady, tohle. Tak. Ubandážovat se trošku. Super.
Ale pořád ho tady nevidím. Našeho drahého. Nejdražšího. Sadím se, že generál bude zalezlý někde v nějakém baráku. Když ne v něm, tak minimálně u... Hele. Co? Co? Ty seš generál. To je úplně jasný. A jsi v nějakém baráku. Takže. Hele, ale ty polezeš k tomu oknu, ne? Určitě někdy zase vylezeš. A až se tak stane, já tady budu ready. Já budu naprosto připravený na tebe. Hele. Tak. Puf. To je ono. Dobrně, takže všechny targety jsou mrtví. A jo, teďko bych mohl celkem jako rychle zmizet. No. A teďkon se teda musím dostat ke Schmidtovi, což je úplně na opačnou stranu. Pořád mě tady někdo vidí a nevím, vůbec netuším, odkud mě tady někdo vidí, ale někdo mě vidí. Jo, támhle seš. Ty pako. A je ono. Jasně, že mi to všichni slyšeli. A je tak... Oni už jako ví, že já jsem tady, takže je úplně zbytečný se teď s nějakým způsobem maskovat. Že teda tam na toho paštíka si vyleze. Tak já si teda popoběhnu. Směrem sem, tak. Výborně, a teď už ta konečně. Nevadí, že mě viděl. Tak, super. Jsem tady. A už teď konečně bych mohl se nějakým způsobem dostat do té vily. Konec těch letadlo letělo nějak hodně, ne? Jsem měl pocit. Tak, dobrý večer, dámy a pánové. Jsem to já, člověk, který už se zase půjde schovat zpátky do křoví, protože ho znova někdo viděl. Kde pak seš? Pak jste, já jste v té vily vůbec nemám označený. Štramáci jední, německý. Aby se ti nesesklepali bratvůrci, jak si tak rychle se běhnul po těch schodech. No pojď, pojď. No jo, no jen, jen pojď, jen si to pojď prohledat. No jen pojď, no jen pojď. No pojď. Ne jo. Nepojdeš hledat. Kuk, no, šup. Tak pojď. Pojď si mě najít, pojď si najít Karla. Já jsem tady proti slunci, takže... To budu mít ještě těžký s tím tě zabít. A no, ježišmarja. Ježišmarja. OK, teďkon tady přiběhlo nějak jako... Nečekal jsem, že vás přiběhne tolik. To... Nejdřív jeden a pak najednou čtyři. Tak to nevíš, že jsem si to uložil, když jsem byl pěkně takhle tady. Jo, tak to se mi to teda... Moc dobře se mi to neuložilo, no. Ho, pryč. Asi vezmu teda teďko už zkusím toho Tomáše. Zkusím proběhnout ještě takhle zpátky sem. No. Už to vypadá dobře teďko. Ještě zkusím trošičku. Jenom takhle. To je ono. Tak, tady si to savenu. Protože... To bude mnohem lepší, než se potom zase objevit tam vepředu v tom křoví, kde je prostě tisíc lidí. No a teďkon už jediný, co? Mě furt vidí. Jak mě furt můžou vidět, ne? To nechápu vůbec. Tak já už mě hledaj teďko. Tak co ty? Myslíš, že kdybych tě sestřelil, tak to bude nějak jako nápadný? No hele, to je ono, to je ten člověk, který ho tady potřebuju. Kam běžíš? Tak, to je ono. Ty mě sice objevili. To je špatný. To bylo špatný. Já jsem umřel tak strašně mockrát, to je úplně strašně hloupý. Cover blown, jo, takže... Nějakým způsobem pryč. Ještě trošku pryč. Já musím ještě zničit ty kamery, nebo co to je?
Ale je dobrý, že se to uložilo vlastně ještě, když jsem ho nezabil. To je super, protože vybíhat z takové situace by bylo teda krajně idiotský. Takže za to jsem rád. Asi teda vezmu Velroda. Tady zničíme ty kamerky. Že tady si nikdo žádný propagandistický filmy točit nebude. Tak, super. Optional objective byl done. Že tisícovka XPčků pěkně ke mně do kapsy. A teďkonc už jediný co, tak zabít toho dementa, no. A jinak to je Šmita. Okej, okay, ty mě možná uvidíš. Tam vystrkuje tu svoji palici. Tyjo. Haha, přímo. A ono, headshot. Oni jsou tam někde zalezlí zatím. Tamhle. Tamhle jsou oba dva. Teď jsem si drknul do mikrofonu. Tak co, jak to s váma bude tamhle? Fuuu. To bylo teda těsně. To maskování jsem už nestihl, to nevadí. Si všichni tady se běhli do zahrady. Že tady vybouchly ty kamery. Hele, teď konc. Je úplně perfektní příležitost k tomu. Jim tam hodit nějaký dáreček. OK, tak to nebylo zas až tak účinný, jak jsem si myslel, že bude. Ale to nevadí. Joj. Jsem ho tak moc bouchnul do břicha, až z toho umřel. Tak ukaž se. A hele, to je ono. A teď musím ale pryč. No on ještě není umřený. Jak jako? Já jsem musel ještě vybrat, aha. Tyjo, cože? Co to je za modrý vrata tam? Nějaký trezor? No, co to je? To mi vysvětlete tohle. No, 91, 85, s tím se jako moc střílet nedá. Tyjo, to byla blbá mise tohle. To jsem si vůbec nevyndal, snad to příště bude lepší trošku. Počkat, co mám teda teďko za úkol ještě? Save. Show objectives. Escape the island. Jo, to musím doběhnout až zase tam, jo. Pest control, targets are dead. No a ten save jako... No jen tak escape the island, no. No. Si tam lehni, prosím tě. Oni neví. Neví co. Ha. Zdrhaj. Total. Ne? Co děláš? Jaj. Dobrý ne, já jsem ho střel do nohy a on mu dal flaster a ušel se v pohodě. Běhá jak radioaktivní rybička. No nic, hele. Musím tady odsud nějak se dostat pryč. Kdybych tě sejmul. No, ty ses mi přímo podívali do hlavně. Tak co? Tak nic. Tak si toho nikdo nevšímá. Všichni jsou v klidu. Co ten safe, já nevím. Tam budou stejně jenom prachy nebo nějaký takový věci. Když už jsem tady, tak bych ho asi měl vybrat, co? Jenomže oni tady je hromada těch vojáků. Bych v životě nevybral. Name je familiar, jo? Tak, super. Tyjo, cože?
Si děláš srandu, ne? Jsem mu sejmul. Co to bylo, že bych měl už snajperku blbou? Že už bych ji neměl nabroušenou? Pak je tohle, to když se skočím, tak asi se mi zlomí nohy, co? Předpokládám. O, ne, tak dobrý. Tak já si tady jen takhle popoběhnu směrem sem. Protože kam já to musím doběhnout až? To je tak strašně daleko ještě. Tamhle dole, 158 metrů. Enemy mě hledají, to je super, ale... Tady žádný animáci nejsou. Teda, je tady jeden, no, ale tak... Ten toho ví úplně prd. Podívejte se na něj. Na frajera. No, a jaký seš? Hanzi. A mě, že máš čutorku. Tak nejíš úplně vůbec nic. No, ty to dokážeš, pojď, já ti věřím, ty mě najdeš. Věřím ti, kámo, pojď. Zkus mě najít, yes, ano, samá voda, no tak, sorry. Tohle to se stává, děti, když hrajete takový to samá voda a nenajdete to. Jako, jsou takový trošičku pozměnění, hrajeme přesně podle italských pravidel. Málem si mě všimnul, chlapec. To nevím, jestli by dopadlo nějak dobře. Hej, ale kde je ten můj extracting point? To je nějak úplně někde... To je šíleně daleko, prostě. Přes most, přes hory, přes doly. Počkej, ono je víc těch extracting pointů. Jo, jasný. Jsou dva. A jeden je 380 metrů, to nevím. To nevím úplně, hele, kámo. Jestli jako, hele. Ne, neodcházej. Puf. No. K čemu ti ta helma byla, mi teď vysvětli. A ti to povím, ani nemusíš odpovídat, hele. Je tady, a odkud te mě vidí, ne? Z té vily ještě řekněte. No jasně, že jo. Tak. Uíí. Ta loďka, jo, to je co, jako tamhle ta bárka. Aha. Tak nic. Toho pěkně projelo, super. A co, že mě viděl? Kdo mě viděl? Nikdo mě neviděl. No fakt, že jo, já pojedu tam na tom škuneru. Ještě přenabijem teda naposledy. Tak, F5knem to. Tamhle Hans si mě už asi nevšimne. Jestli to nebude, co? Ne, výborně, výborně. Tak, dámy a pánové, tohle to by bylo teda všechno, tady si nám můžeme na to nějakou podívat, clear checkpoint, no to jsem dobře, to jsem neudělal, 44 kg, 21 ghost killů, no jasný, accuracy 83%, no tak dá se, 218 metrů, celkem dobrý. Takže doufám, že se vám tento díl líbil, pokud se vám líbil, dejte palec nahoru, pokud ne, dejte palec dolů, napište, proč se vám nelíbil, uvidíme se příště u nějakého dalšího dílu ze Sniper Elite 4, zatím mějte se krásně a ahoj.